Jdeme! Dalšímu zápasu číslo 29, se připraví Hrad a Dubovický. To se moc líbilo. To víš, že jo, všechno bude. Už to umím! Tam jde pořádně. Bomby. Pojďme, pojď. Čač. David, nadlouho, jsi delší. Pořádně. Ježíš, to je. To má hrozně debilní chránče. Davide, jsi dlouhej. Pořádně. Davide, pojď. Pořádně do něj. Tak, to je ono. Jo. Tak, David, to je ono, tvoř. Vymýšlej. Tak, to je on, Davide! Pořádně! Tak, to bylo super! To nemůže. Škoda. Jej, tak je to ono! Pojď David! Bodněj, tak. Jo! A teď! Bodně! David, on nemá takovou fízu jako ty. Jo! Pryč. A furt dupej, pojď do něj. Tak! Tak! A ruce taky máš. Tak, to je ono, pěkně. Pořádně. Davide. Pořádně, hej. Pojď, tvoř. No. A od něj, tak, klidu. Připrav si to. Pojď. Hej! A furt stejně. A pojď. Zavírej nohama. Pojď. Tak, a pořád stejně. Davide, ale můžeš šlapat. Davide, pojď. Davide, máš fízu na to, abys dupal, pojď. A pojď. Pojď, tak a pojď teď! A pojď! Pořád! A pojď! Tak! Ej, to je ono, pojď teď! Tak! A pojď! Tak! Tak, pojď! V klidu! Tak, dobrý David, v klidu! Davide, ruce nahoru! A teď! Klinč, pryč!
Tak. Tak, paráda. To je jedno, vyhrál. Pěkný, Davide. Vyfoď to. David, tady vypadáš furt stejně. Podá stejně krásně. V tomto zápase těsně 2-1 na body. 2-1, jo. Morec. Nikola z Modrého.